Dobrý den, děkujeme pěkně za zájem. My jsme vás volali na tiskovou konferenci, kde to téma bylo poněkud tajuplné, že dáme zásadní vyjádření k politické situaci a možná jste už pochopili z toho složení Karel Schwarzenberg, Michal Kocáb a já, že se to bude týkat Ruska. A v momentě, kdy jsme tady roztáhli ten transparent za námi, tak jste si to mohli potvrdit. My skutečně se společně domníváme, že situace v Rusku, skutečnost, že v Rusku se de facto odehrává válka a že se týká i Evropské unie, je naprosto zásadním politickým tématem. Jsme rozčarováni z toho, že Českou republikou hýbají jiná, naprosto podružná, nepodstatná témata. Hovořím současně i o volbách a o kampani do Senátu. A rozhodli jsme se takhle společně vystoupit. S tím, že každý z nás tady vlastně reprezentuje jinou vrstvu společnosti. Karel Schwarzenberg je aktivní politik, lídr opozice, já jsem kandidát do Senátu a chci do politiky, do Senátu se vrátit. Michal Kocáb je člověk, který inicioval, kromě toho profilu, že jako předseda komise ve federálním shromáždění byl odpovědný a úspěšně se mu povedlo odsunout sovětská vojska z území Československa, tak je také autorem nové občanské iniciativy Petice, kde se lidé distancují od postojů českého prezidenta a českého premiéra k Rusku. My máme za to, že čeští politikové, český prezident a vláda v reakci selhávají, že namísto, aby prosazovali principiální postoje, které by byly opřeny o naši zkušenost s dvojí okupací, namísto toho lavírují a jde to tak daleko, že vlastně prezident republiky zatajuje informace o situaci na Ukrajině před svými občany. Jak si jinak vysvětlit situaci, že bývalý polský premiér Tusk informuje občany o tom, že je tady, že jsou tady nezvratné důkazy o tom, že ruská armáda operuje na území Ukrajiny a na to reaguje český prezident tak, že věří ministru zahraničí Lavrovovi, který ho přesvědčuje o tom, že tam ruská armáda není. A jsou vlastně dvě možná vysvětlení. Buď český prezident nehájí zájmy českých občanů, hájí zájmy Ruska a zatajuje tyto informace, anebo nefunguje vojenské zpravodajství a on ty informace nedostává. Tuhle otázku je potřebné samozřejmě rozklíčovat. Já bych požádal Michala Kocába, aby vás seznámil s tou iniciativou. V té druhé části bych vám rád představil takovou analýzu, návrh pozitivního řešení z té situace. Skupina expertů, z níž já jsem byl součástí, připravila vlastně pětibodový konkrétní program, jak se vymanit z energetické závislosti na Rusku. Chtěli bychom otevřít veřejnou diskusi, společenskou, politickou diskusi, diskusi expertů na toto téma a to popíši v druhé části té konference. Děkuji, já vás také srdečně zdravím a velice krátce, protože Martin už o tom promluvil, bych chtěl představit petici občanů České republiky pod názvem Jsme Česká republika, nechceme být ani ryba, ani rak. Prezident země, která prošla Sověty nastolenou 40-letou diktaturou a okupací z roku 68, by se neměl vyjadřovat k této situaci tímto způsobem, tedy ani ryba, ani rak. To, že petici podepsala celá řada významných osobností našeho veřejného života, dnešnímu dní už je to 1500 lidí, skutečně významných reprezentantů našeho veřejného politického a duchovního života, tak to jasně naznačuje, že česká veřejnost žádá v ukrajinské otázce od českých ústavních orgánů, od každého českého politika, aktivní postoj založený na podpoře suverenity ukrajinského státu a nezasahování Ruské federace do jeho záležitosti. Já vám petici číst nebudu, protože ji tady nechám, můžete si ji potom samozřejmě vzít, včetně lidí, kteří podepsali těch jakoby nejvýznamnějších. A jenom doplním, nad ten odstavec, o kterém již mluvil Martin Bursík, tedy kdy prezident dal přednost tvrzení Sergeje Lavrova, máme další odstavec, kde
se zamýšlíme nad jeho úvahou, že když on říká, že není sice žádný jestřáb a pro ně jakási red line anexe nebo pokus o anexi východní části Ukrajiny, tak my se od tohoto výroku distancujeme, protože podle našeho názoru už linie byla dávno překročená, a totiž anexí Krymu. O Krymu se dnes už tolik nemluví, ale to je ten nevratný krok, který je potřeba kritizovat a tlačit Ruskou federaci k tomu, aby Krym opět navrátila Ukrajině. Je tam potom další odstavec, který se týká našeho nesouhlasu s politiky, kteří problematizují účinnost hospodářských sankcí, jakkoliv přišli možná trochu pozdě, možná nebyly úplně účinné v otázce anexe Krymu, tak jsou ale jsou jakoby nejvýznamnějším aktem zásadního nesouhlasu s postupem Ruska proti svrchovanosti Ukrajiny, na kterém se země EU a NATO dohodly, a to je to důležité. V závěru potom konstatujeme, že současný ruský prezident uvrhuje svůj národ do izolace, což vzhledem k nesporným kulturním a duchovním hodnotám, kterým Rusko přispělo k civilizačnímu vývoji, je politováníhodné a vyjadřujeme naději, že se Rusko stane nakonec moderní demokratickou zemí. Tak tolik zhruba o té naší petici, kterou najdete na internetu www.distancujemese.cz. A tam také uvidíte už nějakých 1200-1300 podpisů na internetu, ale také chodí podpisy přímo fyzické. Z lidí, kteří to podepsali, uvedu jenom namátkou, ono to není možné všechno přečíst, ale promiňte, že budu jenom číst příjmení, protože bychom tady byli dlouho, to je to pan Hruml, Svěrák, Holomeč, Štětina, Šípek, paní Somerová, Dědeček, Klbaňa, Fenič, Hýbner, bratr prezidenta Havel, různí zpěváci, herci, Dagmar Havlová, také manželka bratra prezidenta. Těch lidí je skutečně velmi mnoho, pan Prečan, už to nebudu dál pokračovat, protože bych tady byl dlouho. Jsou to lidi, na jejich názor se můžeme dlouhodobě spolehnout a kteří tím jasně dávají najevo, že tato záležitost je i jejich záležitostí. Děkuji. Tak teď stručně k tomu pětibodovému programu na odstranění energetické závislosti. Na různých serverech z různých zdrojů zde vlastně sledovat různé projekty, programy, návrhy, jakým způsobem Evropa by se měla vymanit ze závislosti na Rusku. Ale v České republice to není téma. Pan ministr Mládek naopak propaguje posílení obchodu s Ruskem. Včera na mě vypadla jedna taková příloha jednoho deníku, který odebíráme. A když si pročítám novou energetickou strategii, tak vlastně vůbec nebere ohled na to, že jsme závislí na Rusku a zároveň Rusko je naší největší hrozbou, je to nestálý partner, ale především Putin kalkuluje s tím, že závislost Evropy a nás na jeho plynu vlastně udrží Evropu v situaci, v které je, a že Evropa nepřistoupí k tvrdším sankcím politickým a ekonomickým ve vztahu k Rusku. Říká se tomu vlastně Putinova plynová pistole. A jde o to, jestli Evropa se s tímhle názorem smíří, jestli si řekne, nemůžeme dál, jsme závislí, anebo zdali, a jestli vlastně akceptuje to, že Putin překresluje hranice poblíž Evropy vlastně zemním plynem, anebo jestli obrátí tu situaci proti Putinovi, uvědomí si, že 2/3 příjmů rozpočtu Ruské federace jsou z prodeje plynu a ropy a vlastně učiní aktivní kroky k tomu, abychom se odpoutali od té závislosti. To, že tento typ jakési pozitivní sankce, bych to nazval, co by to udělalo s ruským režimem a že by toto byla cesta vlastně k demokratičnosti, vlastně k demokratizaci Ruska a že by se ozvali vlastně lidé okolo Putina, oligarchové a další elita a vlastně pochopili by, že Putin izoluje, o tom není pochyb, o tomto. A my jsme vlastně, to znamená, že Evropa, Česká republika může toto otočit. Naše zkušenost je taková, že české plynárenství, česká energetika má 1000 argumentů, že tu nejde. Uvádíme to v té analýze, jak jsme propojeni, jak to není možné. Takových lidí, kteří tohle vám odargumentují, je tady mnoho. Ale doposud se nenašel nikdo, kdo by přišel s nějakým konkrétním plánem, jak se z té závislosti dostat.
A já spolu s Vratislavem Ludvíkem, to je expert na zemní plyn, konzultovali jsme s celou řadou dalších, zhruba s 10 dalšími experty, pracovali jsme na tom několik týdnů a vlastně jsme přišli s touhle analýzou, jejímž cílem je otevřít debatu. Víme, že to bude debata kritická, víme, že se ozve řada lidí, kteří si přejí, aby ta závislost na Rusku zůstala a je jich tady dost a jsou tady od 70. let minulého století, ale chceme prostě tu debatu otevřít. A teď jaká ta opatření jsou? Za prvé, dosáhnout na úrovni Evropské unie shody na tom, že budou zrušeny dlouhodobé kontrakty na nákup a obchod se zemním plynem. Takové kontrakty jsou uzavřeny na 30 roků a v podstatě blokují produktovody, blokují plynovody pro přístup plynu z jiných oblastí, než je Rusko. Jsou to ty kontrakty takzvané take or pay, i když je vlastně ten plynovod prázdný, tak tam není možné dostat jiný plyn. Tady bychom podle mého názoru měli koordinovat aktivitu s Polskem, měli bychom se obrátit na nového komisaře pro energetiku. Podrobnosti v tom jsou v tom materiálu. Za druhé by měla Evropa dokončit liberalizaci trhu a přijmout obecná pravidla, která umožňují nákup plynu pro evropské společenství z jakýchkoliv zdrojů. To znamená, v ten moment vlastně obchodníci, protože obchodují soukromé firmy, obchodníci v ten moment budou mít úplně otevřené ruce brát plyn od kohokoliv. Za třetí navrhujeme, a to je nový termín, plynový Schengen. Znamená to, že by vlastně plyn se nakupoval na vnější hranici Evropské unie. Teď je to úplně kuriózní situace, kdy vlastně de facto Rusko je vlastníkem plynu, který ještě jde třeba tranzitem přes Slovensko nebo Českou republiku. Tohle potřebujeme napravit. Za čtvrté, veliký akcent na rozšíření programu Zelená úsporám. V Česku spotřeba zemního plynu klesá. Trvale klesá za posledních 10 let, poklesla o 12%, protože úspory, protože zateplování domů, protože nové technologie při spalování zemního plynu a dá se v tomhle jít daleko dále. To znamená, že je potřebné se taky podívat na úsporná opatření a spořit plyn. Je tam konkrétní návrh, jak by vlastně ta zelená úspora měla být rozšířena a stane se zároveň programem, vlastně, který nastartuje českou ekonomiku. S tímhle máme konkrétní zkušenosti. A nakonec je tady ropa. Také žijeme v přesvědčení, že bez ruské ropy se neobejdeme. Vlastně Česká republika bere dva typy ropy. Jedno je lehká ropa z Norska, ještě z pár menších zdrojů. Druhá je těžká ropa z Ruska. Jednu zpracovává Litvínov, druhou zpracovávají Kralupy. V podstatě ta situace je taková, že když by byla nouze, když by bylo potřebné, tak se můžeme odstřihnout od ruské ropy i hned. Znamenalo by to posílit kapacity, rozšířit kapacity v Kralupech, které zpracovávají tu lehkou ropu, anebo modernizovat Litvínov, ale ta situace je také popsána. A abych to jenom zakončil, abyste pochopili ten kontext, to není náš návrh na tom, že my budeme ti první, kteří vypnou kohoutky Rusku, ale my přeci musíme odstranit ten vydírací potenciál Putina, s kterým on tlačí na Evropskou unii, na Českou republiku. Lepší je ty kroky udělat proaktivně sami a tím pádem se dostat do té výhodné pozice hrdé země, která je součástí Evropské unie a nenechá si diktovat plynem a ropou, nežli čekat na situaci, kdy on ty kohoutky zavře a budeme se na to koukat překvapení. Takže tohle je náš návrh. Věříme, že otevře širokou diskusi a jsme na tu diskusi připraveni. Děkuji pěkně. Krátce k poslednímu bodu. Kdokoliv, a možná i vy mezi známými a příbuznými, já profesionálně měl co do činění s lidmi, kteří používají pravidelně drogy, tak má tu zkušenost, že velmi často se závislosti ani zbavit nechtějí. Obávám se, že to v případě plynu a ropy ze Ruské federace taktéž. Mnozí se té závislosti prostě zbavit nechtějí. Ale chtěl jsem tady vlastně o čem úplně jiném mluvit. Já jsem byl zase před několika dny v Kyjevě a měl jsem tam tu čest potkat a zase se dnešní dobu pobavit Mustavem Džamajlovem, což je dlouholetý předák krymských Tatarů. Onoho nešťastného národa, který byl Stalinem v roce 1944 deportován ze své krymské vlasti. Krymští Tatové jsou ty původní obyvatelé Krymu. A sice se potom po mnoha desetiletích
mohli teoreticky vrátit, ale samozřejmě jim nebyly vráceny jejich domy, ani pozemky, pole, vinice, které obdělávali. Prostě by dovolili se jim vrátit, ale žili tam jenom s velkými potížemi. Teď po okupaci Krymu byl Mustafa Džebálov, ačkoliv zvolený jednomyslně tatarským národem, byl právě v Kyjevě a Rusové už mu nedovolili vrátit se na Krym. Dvakrát se to pokusil a nesmí se vrátit domů, neboť se jeho vlivu obávají. To je jenom k ilustraci, kdo byl Mustafa Džebálov. Ale rád bych tady při této příležitosti ho citoval. A co v první větě říká, je pravda. My jsme v roce 68 taky věděli, že protest proti okupaci Československa bude mít své následky. Já svůj protest přesto vyjádřil a dostal jsem se za to 3 roky vězení. Odseděl jsem si 3 roky za Československo. A dnes, když byla okupována moje vlast, český prezident vyzývá k tomu, abychom se s anexí smířili. Důvod? Česká republika a jiné evropské země by svým protestem podobně přísnějších sankcí mohly přijít o peníze. Mustafa Džemálov je opravdu ctihodný stařec, který zažil mnoho. Ale chápete, že naším chováním byl velice zklamán. On 3 roky za nás odseděl a my ho v okamžiku, kdy Krym je zase obsazena Ruskem, zklameme a distancujeme se od nich. Děkuju mnohokrát. Nic o tom nevím, vůbec se k tomu nechci vyjadřovat. Já to bohužel zaznamenal jenom po cestě sem a nesouvisí to asi s tím, co zde projednáváme. Předpokládám, že to souvisí možná s jiným konfliktem, ale je to zavržení hodné, víc k tomu nejsem to schopen v tom okamžit říci. To je poměrně komplexní otázka. Tak první věc je, ten olejní obvod není jenom Praha 1. To si mnoho lidí myslí, včetně jedné z mých protikandidátek. Je to také Praha 7, jsou to také i celá Praha 7, jsou to Střešovice, Bubeneč, Troja, Sedlec a Suchdol, zhruba 100 000 obyvatel. A na ten program se lehce podíváte na www.martinbursík.cz, kde je 6-bodový program, protože jsem vylisoval číslo 6, tak jsme to zjednodušili, aby se to dobře pamatovalo. Ten program se stává vlastně se 2 pilířů, má 2 nohy. Jedna ta noha je ochrana životního prostředí, to je téma, kterému se celoživotně věnuje a jsou tam konkrétní návrhy, které se týkají i komunální politiky, co by se dalo zlepšit v Praze pro občany Prahy, nechci do detailů, najdete si to, ale jsou to věci, které tady zatím nezazněly, jsou naprosto inovativní, nové a myslím si, že zaujmou. Ta témata jsou teď tak vlastně lehká ve vztahu k tomu Rusku, že nechci do detailů, vlastně mi to není úplně jako příjemné, tak si to tam prosím pěkně vyhledejte. A druhý ten pilíř jsou lidská práva. A tam to je samozřejmě primárně Rusko, samozřejmě i vztah České republiky k Číně, k Tibetu. V podstatě, když to shrnu, tak je to vlastně vyhranění se ve vztahu k politice posledního, řekněme, roku,
kdy česká vláda a český prezident se vlastně distancují od polistopidové zahraniční politiky, která byla formulována Václavem Havlem, Jiřím Dienstbierem, Karlem Schwarzenbergem a dalšími, kdy jsme byli vnímáni jako země, která je principiální zemí, která se zastane porušování a těch, jejich lidská práva jsou pošlapávána kdekoliv ve světě, nekalkuluje při tom, co jí to vynese, jak je to výhodné nebo nevýhodné. A v tomhle jsme byli naprosto unikátní. A těmihle kruky a vztahem k Číně, k Tibetu, k Rusku se najednou stáváme zemí, která opouští vlastně tento étos a řekl bych i podstatu naší identity. Nevím, jakou máte zkušenost vy, když vycestujete do zahraničí, ale když někde vzdáleně od Česka se někdo tuší, že existuje Česká republika, tak obvykle řekne Václav Havel lidská práva, pak možná vyjmenuje nějaké fotbalisty a hokejisty, ale tím to vlastně končí. A tohle je naprosto zásadní, čili já jsem to řekl tady v úvodu, že tohle téma podle mého názoru vysoce překračuje nějaký horizont předvolební kampaně do Senátu, proto jsme se tady sešli v tomhle složení, protože a Michal Kocáb i reprezentoval ten občanský sektor, tu občanskou iniciativu, Karel Schwarzenberg, vůdce opozice tady v parlamentu a tolik k tomu tématu. Proč tady je to téma? Ano, je to zásadní téma, které je součástí mé kampaně do Senátu. Myslím si, že politik, který jde do horní komory parlamentu, která by měla být jakýmsi chórem zkušených politiků, tak by měl nést nějaké vážné, jednoznačné téma. A když sleduju to, s čím kdo kandiduje tady, tak je mi z toho poněkud mdlo. Takže myslím si, že v tomhle budou lidé mít, jsem asi nejčitelnější ze 27 kandidátů, nebo kandidátů v 27 obvodech, kteří kandidují. Pokud jde o ten vztah s TOP 09, já jsem předsedou liberálně ekologické strany, kandiduji jako člen LES, ale TOP 09 mě podpořila do té míry, že mě nominuje, kandiduje do voleb a já si toho velmi vážím. Senátní volby, v těch senátních volbách vyhrává jenom jeden. V mém volebním obvodu je 15 kandidátů a hrozilo, že dojde ke štěpení sil zelení. Očekával jsem jejich podporu, namísto toho postavili proti mě Václava Hampla spolulidovci. Hrozilo, že TOP 09 postaví svého kandidáta. To znamená, že by tady byli tři kandidáti, kteří by oslovovali nějak jaksi podobný elektorát a pak bychom se dívali na výsledky. Laura Janáčková, sexuoložka, vítězí ve volbách do Senátu. A tohle jsme úplně připustit nechtěli, to znamená, že je účelné a je racionální spojit síly do Senátu a my jsme spojili síly a to spojení síly je naprosto logické. Ty síly se spojují právě na tomto tématu, které tady reprezentujeme. Podle mého názoru, podle názoru i Karla Schwarzenberga shodli jsme se na tom, to dělítko ve společnosti teď jde vlastně jinak. Dělí se to na názoru na Rusko, na názoru na téma lidských práv, Číny, Tibetu, na názoru na komunismus, na názoru na členství ve státní bezpečnosti a na názoru na směřování České republiky a vůbec zakotvení České republiky na západě a nebo na východě. A tohle jsou témata, na kterých se potkáváme. Petice směřovaná zahraničnímu výboru parlamentu, poslanecké sněmovny i senátu. Tam je to zahraniční výbor, výbor pro zahraničí, bezpečnost a obranu, myslím. Tak těmto dvou výborům bude směřována. Budeme doufat, že bude projednána těmito výbory. A konkrétní cíl, počet podpisů jsme si nestanovili podle toho, jak budou přibývat, jak uvidíme, jak křivka pokračuje, tak to v určitý okamžik uzavřeme a předáme. Může to být týdny, možná měsíc. Já nepřestoupím do TOP 09, půjdu do klubu TOP 09, který, myslím, tam ještě ustaven není, teď se jmenuje nějak jinak,
ale věřím tomu, že přispějí k tomu, že ten klub tam ustaven v Senátu bude, a považuji to za zcela přirozené, protože názorově mě ten klub tam je nejbližší, ale v době zvolení budu nadále předsedou liberálně ekologické strany. Sám jsem, můj postoj je takový, že když budu v Senátu, budu se věnovat tomu senátnímu mandátu zcela naplno. Když teď jsem vlastně téměř denně v ulicích s kampaní, mám takovou pojízdnou kavárnu, moje pomocnice Tereza Konrádová vám teď rozdává volební noviny, tak s tou uvidíte, že s tou kavárnou objíždím celý volební obvod. A kromě své přítomnosti překvapuju občany také tím, že jim dávám vizitky. A na těch vizitkách je telefonní číslo 776 Bursík, když si to vyťukáte. A lidé se na to koukají, nechtějí tomu věřit. A já říkám, já chci skutečně mít velmi úzký vztah jako senátor s lidmi v obvodu, chci pomáhat v dobrých věcech. Já skutečně chci trochu inspirován Spojenými státy ten senátní mandát vykonávat trochu odlišněji, než je tady v tom kraji zvykem, a chci se tomu věnovat na 100%. A potom jsem se rozhodl a sám jsem vlastně navrhl, že na řádném sněmu liberálně ekologické strany, který by měl být na konci února příštího roku, budu-li zvolen senátorem, nebudu kandidovat na předsedu, možná budu někde ve vedení strany, to je věc, která je otevřená, to je moje rozhodnutí. Myslím si, že je to taky správně, že v politické straně je dobře, když se vlastně rozděluje ta odpovědnost mezi více osobností, tedy tolik moje odpověď na otázku.